Takže lidi, já vás vítám u mého nového videa. Dostala se mi do ruky babeta jednou klučiny tady od nás z vesnice, který tomu jako moc nerozuměli a měl tady nějakého extrémního odborníka, že tady z toho tekl prostě volej. Někdo to přeplnil volejem a když se kouknete na ten buben, kde mají být řadící čelisti, tak prostě vidíte, že to vůbec nemělo šanci nějakým způsobem zabírat nebo vůbec fungovat. Budeme se modlit, aby ty čelisti nebyly nasáklý volejem, protože jinak je to na výměnu. Další taková porucha, co tady byla, byl buben startovacích čelistí, jo, ten mám tady. Má stržený závit vevnitř, celkem je to sere, protože jsem na tom skurvil svůj krásný, úžasný stahovák na bubny, ale chvála bohu, od Nandy byl mi teďka novej. Ale na tom nějaká práce, klučina na tom chce potom lítat, chápu ho, když jsem byl v jeho věku, taky jsem chtěl lítat, ale lítal jsem na 207 a 210, takže si myslím, že na tom něco líp, tak uvidíme, třeba to ještě dneska skočí.